Ahoj lidi, vítám vás v mém druhém gameplay, tentokrát na hru Rayman Origins. Je to demo, ale je to prostě gameplay. Tak, prvně vždycky ukazuju nastavení, je to takové konzolové nastavení, tudíž si můžete vybrat pouze rozlišení a jestli to chcete přes celou obrazovku nebo v okně. Jinak hraju na gamepadu, jak můžete vidět, a hra nepodporuje multiplayer jakoby přes internet, ale na jednom počítači. Takže třeba můžu s někým zahrát. Ale chtěl jsem si zahrát s Jakovelem, ale bohužel, když dám mikrofon, já mám mikrofon jako sluchátka na uši, tak prostě by nás nešlo slyšet, když to dám dál než 10 cm, tak to nejde slyšet. Tak a jsme ve hře. Můžeme si odemknout modrého Raymana za 9 nějakých elektronů a můžeme si vybrat ze 3 hrdinů, samozřejmě Raymana, Globoxe a 2 Tenciny, nějaký černý kouzelník, může takový útok, když podržíme, tak takový, ten úplně to samé, můžu tak skákat, plachtit, sklonit se nemůžou, protože nemají nohy. A Rayman má super útok, takovou velkou ruku, boxování a vrtulku. Tak, ale já budu hrát za Globoxe, protože se mi nejvíc líbí. Zajímavé v té hře, je docela dobrý. No, ten má jako ruku dá, tak dopředu, normální boj, a machá rukama. Tak, a jdeme na to. Ve hře je takový mizerný save systém. Teda podle mě, protože checkpointy jsou docela daleko od sebe, nevím jestli to je jenom v téhle misi, ale docela mi to tak připadalo. Jinak se chci zase omluvit, protože už jsem natočil Halo druhý part, možná už tohle to vidíte na YouTube s tímhle. A zase tam je zvuk vyšší trochu, no. Ale ve třetím partu už to bude úplně OK, jsem si s tím 10 minut pohrával, jako aby jsem ten zvuk měl 100%. To můžem, no a už ten zvuk je 100%, prostě už to je perfektní. No, takže už by neměl být v Halo problém se zvukem. No, teď co sbíráme, jsou to takové mince, za které za 150 mincí na konci mise získáme nějakého elektona, nevím co to je, ten elektron právě. Ale za 9 elektronů můžeme otevřít nový skin. No. Elektrony, já vám to ukážu v téhle misi všechny sekrety. Pokud nezemřu. Jinak hra vyšla minulý rok na Xbox a PS3 a tento rok vyjde na PC 29. března nebo 30. No, tak tu je první sekret, kde je ten elektron, jich tu docela dost nepřátel, skočíme, tu musíme zničit takové dřeva, aby jsme je, protože my musíme zničit všechny nepřátele, aby se ten takhle jakoby otevřela, protože drží nějakou silou ti nepřátelé. Ne, co tak. Tak, máme prvního elektrona, 3 můžeme získat z klecí, a 2 můžeme získat pomocí těch penízků, co sbíráme. Ale v tomto demu je blbé, že se postupně ukládá, takže když máte toho modrého Raymana, tak potom už ho vlastně nemáte, jak vypnete hru. Tak, můžeme tu i tak. Můžeme jít tam nahoru pro tu minci, to vám hned ukážu jak. Tak, děláme. Ale zeď se, tam sfíra, vidíte? No, já tu nepozbírám všechny ty penízky, protože by mi to trvalo dlouho. Já vám maximálně ty secrety ukážu, protože jsem to dneska už dvakrát vyhrál. Jednou sám a podruhé v kopu. Ten kop je super, ale škoda, že nemám nějaký normální mikrofon, protože fakt nejde toho druhého slyšet. A Volk Trojč jsem na demo jako bez mluvení jsem na to nechtěl dělat. To by vás asi nebavilo, nebo možná jo. Napište když tak do komentářů. Tu máme další ten penízek, to je ruka. Teda. Ne.
Zemřel jsem, vidíte, jak umírá, jak se umírá. No, moc daleko nejsme. Jako od... Tu je tako... Jsou takové, má to příjemnou hudbu, tahle hra. No, teď tam nezemřu už. Tak. Tohle demo bych chtěl dohrát celé. Teď si tam počkám. Jinak jsem hrál Raymana 3, celou jsem ji vyhrál, tak brácha nějaké mise vyhrál, já jsem nějakém vyhrál. A byla v českém dubbingu, což je super. A musím se přiznat, že Raymana 2 jsem nehrál ani jedničku. A právě Rayman Origins se vrací do, jakoby k jedničce. Svými principy, proč je 2D, proč je od dvojky byl Rayman 3D. Říkám v tomhle gameplay takové věci. Tak, zase minci. A tu je další sekret, který možná nevíte. Musím se dostat tam nahoru. Tady nahoře. Tak. Tu je další, ten scene. Ale tu už to je těžší, protože tu je takový raketometator. Jak můžete vidět, ve hře jsou je hodně podobných jiných charakterů. Co zase není moc dobré, jakoby. Vidíte, ho drží nějaká energie. Ten klubok je fakt bezvadný, on má takové vtipné animace. Když se podíváte úplně, jak se zachytí třeba obusu, je úplně perfektní. Jinak plná verze na počítač nemá mít žádnou ochranu, takže když si ji stáhnete, tak vlastně můžete všechno. Možná teď jsem měl myš uprostřed, tak se omlouvám. Si dal na bok. Tak, máme další tenciny. Jinak těch 300 peněz asi nezískám. Super, jako by nemá žádnou jako ochranu, takže nemusíte žádný crack prý. Takže vlastně jenom si koupíte. Teda stáhnete a můžete hrát bez omezení. Tak by to mělo být, jo? Nevím, jestli to udělají jinak, ale... Tak, to jsme prorazili a jdeme nahoru. Tu je předposlední místnost téhle mise. Je další uložení, to se myslím u těch vrat ukládá, protože mi to tak nejvíc připadá, že stoukl. No, takže poslední místnost. Tak. No, ten už praskne. Když do nich ještě jednou udeříme, tak získáme od nich jeden peníz. Když ne, tak prasknu a nedostaneme nic, no tak ale máme 260. A další ten cíny a další dva, když získáme zatím ty peníze. Jak ten cíny? Elektony. Tak. Ten cíny jsou ty dvě postavy. Tak pěkně. Máme ještě jednoho. Ale těch 300 nedostanu prostě. Ne. To bych musel brát všechno. Tak pokračujeme. 8 minut máme. Má to takovou roztomilou grafiku, vůbec mi to nelaguje, což se líbí. 60 fps, stále to jede. Potřebujeme jich mít 8 a ani při prvním hraní jsem nezískal 300 v té první mapě, v té druhé se to lehce získá. Tam nejsou žádné secrety na ty tenciny. A je to docela zabavná mapa, uvidíte z jakého důvodu. Jinak teď je načítání a můžeme si jako chodit. Tak, to je docela těžký. Protože se to moc často neukládá, tak jsme na nějakém komárovi a můžeme vysávat anebo střílet. Když vysajete tady, tak můžete vystřelit takovou velkou kouli. Tak. Tu můžeme tou kouli zabít toho, protože ten je docela nebezpečný. Tak další. Se nesoustředují na hru. Jinak variabilita prostředí je
perfektní. Sakra. Tak, tu jsme získali. Tu můžeme vysát. Pěkně všechny. Tak, další vystřelí. Ne, já jsem zemřel. Dobře, perfektně. Můžeme vlastně střílet jenom, jo, ale když je vysajeme, tak... Tak je vysajeme, jo, tak jinak. Tak, tady pozor. Plamen. Jinak tím grafickým stylem se podobá Shenkovi docela. Ale má to takový barevnější styl, bych řekl. Tak všechny si vysaju. Když máte Raymana, tak vysává ten komar. Vysává ten komar. A Rayman je na něm, a když hrajete za globokce, tak zase naopak, no. Prostě teď je až uložení. Jsme v nějaké peci, nebo co to je, přesně nevím. Tak, vysajeme pěkně. Dobře, tu vystřelíme, protože jich je hodně. Všechny dráčky. Tak. No sakra, už máme jenom jeden život. No tu ho necháme. Protože... nechce umřít. Tak, dobře. Jo, tu jsou nože. To když jdeme na ten laser, tak nož vystřelí. No, život, super. Tak, vystřelíme to tu. Další nůž, ten v klidu proběhneme. Jinak, jestli chcete někoho, kdo dělá let's play na tuto hru, tak dělá na ní takový Polák. Sakra, já jsem zemřel. No, tak když se rozmluvím zase. No, dělá na ní let's play Polák, jmenuje se Klajcek. Klajcek. To asi na PS3 dělal, nebo na čem. Tak ten má na to let's play, jestli se chcete podívat, jako na celou hru. Já nemám PS3 ani Xbox, takže na to nemůžu. Ani program na PS a Xbox, má maximálně PS2. Dobře, ti by byli. Tak, teď vystřelíme. Jsem už byl skoro u konce, já jsem se nechal zabít prostě. Si to prostřelíme. Tak. Já už budu střílet, protože mě to docela štve. Teď umřít jako v let's play mi to vadí, umřít, já. Ale kdybych hrál normálně, tak ne. O, já jsem jenom... viděli jste to? Já jsem nima jenom projel. Jo, teď to je těžké docela. Musíte mít trochu skill. Já jsem to dvakrát vyhrál, takže mám skill. Teď musíme zabít tu chili papričku. Tak, super. A to jsme na konci tady té místnosti a máme bose. Uvidíte sami jakého, je to takový červ, je docela lehký. Tak, jdeme na to červa, pěkně mu dáme na frak. Prvně musíme utíkat. Nebo nemusíme mu vlastně utíkat, můžeme jít tak. Tak za něj, pěkně. A musíme mu zničit prvně ty elektrické... já nevím, žárovky nebo co to je. A pak mu střílet do takového růžového ocasu. Tak, a on se mu pořád ten ocas zmenšuje. Vidíte? A tak to je vlastně celé. A už má zničené ty. No teď na mě skočí. Teď si musím dát pozor. Tak. Vidíte, on je docela inteligentní, on. No tak ne, on možná je předskriptovaný, jo. Dej ten ocas
Škoda, že se nemůžu otočit. Jo, teď už mu jenom hlava čouha. Teď už je strašně rychlý, pohyblivý. Jo. Tak, už jsem zničil, to je naše odměna. Tak, máme už skoro 300. Za kolem jsme to dali, 300. Jsme to hrali. No a teď už je jenom jedna klec tady v téhle misi. A to tady je ta poslední, když ji zničíme, tak ji vyhrajeme tu misi. Tak, pěkně. Další dva elektrony se získávají za ty prachy. 300 nemáme, ale skoro jo. Tak když hraju dva, tak se to snažší získává, protože je to nerozptyl. Proto získávání je větší. No, tak jdeme na poslední misi tohle demo. Tak, super. Jinak nahrávám taky bandicamem. Myslím si, že to je... Sice se hra jako více laguje, protože procesor tu hru zpracovává do menšího, jakoby... aby měla méně giga. Takže místo 1 giga na minutu máte 100 megabajtů, teda na minutu 100 megabajtů. To je lepší, protože já mám jenom třeba 23 giga a to bych mohl 23 minut nahrávat, tak teď můžu nahrávat jak dlouho chci, tak jako skoro. Se dá říct. No. Ale zase kvalita je trochu horší, jak si všimnete, no, tak ale zase to tak nejde vidět, si myslím třeba na takových hrách. No, teď je strašně těžká mise, protože budeme muset utíkat. Já to hraju na gamepadu, takže by neměl být problém. Tak teď musíme pořád držet shift a v mém případě R2. Vzadu na gamepadu. A musíme utíkat těm dvou bossům, co jsme měli. Tak to se blbě utíká. Tak a teď budeme muset utíkat a tady přes vodu. Tady teď vyplujeme na povrch a musíme utíkat. Tak. Vidíte, je to docela těžké pro ty, co jako nemají gamepad, protože shift a šipky mačkat je docela složitější než já tu třeba mám. Tu nás proud jako vzduchu veze, víš? Tady dole konec, sami uvidíte. Tady je nějaký boss, který bude v plné verzi. Nějaký drak, no. Pokračování příště. Tak to je ten kooperativní mod pro 4, jak můžete vidět. Teď je nějaká in-game ukázka na plnou verzi, jakoby. Zase nějaký boss, který... vypadá jak někdo. No a tu vidíte toho Raymana, jak je na tom komárovi. To je zase nějaký boss, kterému musíte vždycky vysát tu bednu a střelit to po něm. Já jsem to nehrál jako plnou verzi, ale ne. Tak jde to vidět, poznat z toho videa. V kopu je to fakt větší sranda, ale natáčet to s mluvením, kdyby to byl walkthrough, bude s mluvením, tak v klidu, jo. Ale s mluvením to bych musel mít mikrofon, jakoby nějaký stativní, bez sluchatek s mikrofonem. To je ten modrý Rayman, jste si mohli všimnout za těch 8 elektronů, nebo jak se jmenuje, elektroní, ne, ale elektroní. Tak, hory nějaké, dokonce. To je v tom území, kde jsme teď byli. My jsme byli spíš na konci toho území a tam na konci byl ten had. Tak... A tohle je final boss celé hry. Dělal jsem se na walkthrough, tak se nedivím, že to vím. No, takže to by bylo vše. Dámy a pánové a děti.
studenti a ostatní diváci. Takže to by bylo vše, snad se vám tento gameplay líbil. A takže to bylo vše a v příštím gameplay, nebo spíš let's play, čau.